základné. Prečo a na startovní čáře je kurčatá zrhá, je udovcová. Tam jsem pak umíral bolestně. Závodníci na místa, připravte se. To ubližuje. Pozor. Tak máme odstartováno. A děvčata zhájí útočky. Pojď do mě. Tak 5,87. Pojď tam. Startuj, pojď. A jsme v prdele, ale baterka. Tak to je zhájí. Zhájí baterka. A mi roztlačí? Vidíme to? Porad. Okysnili se to? A dobrý trenér.